Čau lidi, dneska začínáme na stejném místě jako včera, čeká nás několik výletních míst, tak vyrážíme. Už jsme na první zastávce na hradě Trosky, momentálně se nacházíme na věži s názvem Baba a za chvíli se přesuneme na věž naproti s názvem Pana, tak jdeme. Tak už se nacházíme na věži s názvem Pana, naproti vidíte věž s názvem Baba, na které jsme před chvílí byli. Docela se rozpršelo, ale to nás nezastaví jako včera a jdeme dál. Teď se nacházíme na další zastávce, na hradě Kost. Takhle to tady vypadá. A za chvíli se přesuneme na další zastávku. Tady se nacházíme na zámku Humprecht. Takhle teda vypadá. A už konečně přestalo pršet, takže to bude lepší a my už se přesouváme na další místo. Takže teď se nacházíme na předposlední zastávce na Valdické bráně v Jičíně a takovýhle zní výhled. A my už se za chvíli přesuneme na poslední zastávku. Takže už jsme na posledním místě, jsme v Lomnici nad Popelkou na vyhlídkové věži. Takhle je tady ještě výhled. Takže my už teďka jedeme na místo, kde jsme začínali. Takže už jsme na místě, kde jsme začínali. Doufám, že se vám náš dnešní výlet líbil. Dejte like, odběr a čau.